Čau, tady tady je Michal a Lily. No to tak, zdar. A vítám vás po delší době, asi po měsíci, tady zase z našeho světa na Survival, první sérii. A co dnešní díl budeme dělat? Půjdeme do trhliny. Jo, ale předtím vám ještě ukazujeme tady nějaký pár změn, celkem tohle dvě a... No, pak se opravíme do trhliny, tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme sobotu, 22. dubna, 1 hodinu odpoledne, tak... Budete ještě najdu jenom ty stopky. Tak, stopky běží a meny. No. Už jdeme do trhliny, co bychom zase po druhé době zapil obtížnost? Můžeš. Tak to zapni. A počkej, já ti dám věci. Pojď dolů, ať se to tady nebuguje. Tak jo, čili tohle se ti bude hodit, tohle a tohle. Tak, jdeme. Takže první změna je tady ze 16. března a je to, že jsme dodělali ta interiéry ve všech domech, kde ještě předtím nebyly. Takže, ale budeme ukázat teďka v rychlosti. No. Takže tady v tom. Takhle. Tohle mě dělá ledy, tady to, sakra. To. No, tady. Tady udělá takový disco, nebo co to je? Co to je? Disco, stu. Disco stu. Pokažla jsem si. No. A tady jsme udělali takovou menší ložnici. Tady ještě koukám nahoru, to vede. A tady už nic není ve věži nahoře. Čili potom no. Další baráček. Ty už tam šel? Takže tak čekaj na mě. Jo. Všechny tyhle ty interiéry dělá Lenny. A všechny jsou z toho 16. takže. Já u sebe hodně čestek, no spíš hodně třeba, tak udělal jako čestky. Blázen. Tady nějaký PC, krafťák. A tady zase menší ložnice ve věži. A poslední baráček. Ten velký. Lenny, jak se nazval ten velký? Já nevím už. Muzeum. A teďka ukážeme proč. Dostaneme se nám tady tudy? Jo, dostaneme. To jsem tady dělal. No. Hova, no, ukázat tady ten bázen udělal. Že, tady dole se to ještě asi musí dodělat, nebo já nebo ještě něco tohle dodělávat. Čekej. Nevím, proč to ze mnou nazval muzeum, ale to je jedno. Proč to nazval muzeum? Nevím, mě to tak napadlo. No tak mi se tady takhle vše natlákal, tady ty blbosti. No, a potom... Čekej. Aha, to se nedostanu. Počkáme na Lennyho. Potom... Další změna z 18. To jsem dělal já. A je to, že jsem tady takhle jenom propojil cesty u toho Lennyho parku. Takhle. Tohle tu jsem udělal a... Takhle tady to jsem tady udělal takový bouček. Tu podívej tady to. Tuhle tu cestu takhle. Je tady něco? A tu je ta vodička. Aha. Všechno jsme ukazovali. Tak, Lenny. Máš torče? No, můžem. Já tak počkej, já ti tu souřadnice, ale nejdřív. Torče máš? Mám. Boky máš? Mám. Tak, můžu diktovat? No. Takže, napisuji na tímto TP. No. Takže 66. No. 19. No. A minus 1560.
Co je kde? Pamatuješ, některá jak jsme jednou šli na Prusku a našli jsme tu trhlinu? Jak jsi to screenoval? Tak je to ona. Pozor. Jo, dobré. Pamatuješ tady ten pohled? To jsi někrát screenoval. Tam jsou ještě ty torčky. Ale já jsem dal nešel. Však právě to, dneska jsem půjdu a zkusíme to proskoumat. No, ale já jsem stál jenom tady, vyfotil jsem to a já jsem dál nechodil. Už říkám, že dneska tam půjdeme. No tak proč tam jsou torčky? Já nevím. Já jsem tady nebyl. Tady jsi byl akorát ty tenkrát. Ale já jdu domů. Tak počkej, zapneme ještě tu obtížnost. Tak jakou dáme? Jakou chceš? Normál? No. Je tam. Máš kbelík? Jo. Ty ne? No, tu už jsme byli. Tady jsme nebyli, ty tam není osvícený. Všude kajdu, tak to je osvícené. Já to teďka taky něco prosvítí, ale tady na dně jsme nebyli. Že tady to je no. Nevytěžený, nepolitý, nic. Na dně jsme nebyli, no, ale jinak jsme tady byli. Možná ty společně. Jsi tady byl. Ne, právě že já ne, já jsem ti to jenom vyfotil a víš jaký já jsem, mě se nechce těžit. No, tu už jsme byli. Dobře, kdyby jsem tady byl já, no, tak bys to tady byl vytěžený. Je to tam vytěžený? Prostě jsme tu byli, ale moc jsme netěžili, protože všude tu jsou torčky. No, tak těž. Já projdu to na ty trhliny. A třeba vzadu vidím redstone všechno. Jak zase těžíme všechno, jo? A pak tady mám ještě jednu souřadnice napsaný. Že tam zajdeme potom, až tady to budeme mít. To vám už tam se stalo, jo. Jak víš, že jsi to tady byl? Jsme tady byli? Že co? Víš, kdy jsme tady byli? Nevím. V říjnu. Pěkně uteklo, co? Aha, ale to pokračuje ještě vzadu. Je tam něco vzadu? Ani ne. A tady je kývka. Aha. Tak ne. Ale to je zvláštní. No. Že se tady ještě jsi spolnul. Jo. Ne, tak. Teď jsem to měl těsný. No, ale zlato jsem našel. Co tam máš teďka ty? Zlato. Taky? Mhm. Hodně? Jo. Já jsem tady měl 6. Nevím, kolik ty? 16. Jsi měl dvě vedle sebe, ne? Pod sebou. Aha. Tak to je slušný. 16 je pěkný číslo. Uchuji si ho taky nějaký natěž. Teď máš na torčky. Další redstone. Sakrte. No. Jak původně jsme tady to chtěli točit už včera, ale jsem se nedařilo přihlásit do NCčka, že
No nějaký výpark zase na jejich serveru, co? A dneska už se to povedlo. Na poprvé se ti to povedlo dneska, ne? Když to nám zkoušel. To mi ještě včera posílal stavit, ale včera by to zkusil přes ní, ani přes ní se mu to nepovedlo. Kde jsi teďka šel kam? Nevím, kde jsem zatoulal. A je to tu neprozkoumané. To je další trhlina. To je křížem přes sebe. Aha, tam a jsou je tu tušky. Láva. Šel jsi taky kolem lávy? No já jsem teď komu lávy. Ježišmarja, já jsem si zničil vodu. Ne, dobře, nezničil. Ne, přestaň. Sakra. Takže jsem teďka někam přišel, jsou tady točka, ale to tady nevytěžený všechno. A mají nahoře zlato. Ještě. Víc se teď pamětšené, že by to mělo být dobrý. Jak teďka u vás, ale? Normální. Cože? Normální. Aha, tam jsi, já jsem tady nad tebou, koupě. Já vím. Já slyším už prvního zombíka. Tak. Kde je ten zombík? On tady někde hoře hučel, že? Ho nevidím. Co tam máš? Chceš zastavit tu vodu, co tam teče? To, spíš tu lávu. Lávu? Tady lávu no. Teče? Je tam lava. Škrat, tady jdu zastavit tu vodu. A hnedka mám za tebou. Lávu, jakou lávu je tohletu? Počkej. Tak. Co zkoušíš? Jestli tu nebudou dia někde. Jo. Já bych tam pokračoval dozadu. Tak co? Nic. Tak to už ne, to už tam nebudu. Tak bys mohl kopákat někde třeba z toho bloku. Co teďka tam? Tak. Tak tady to končí. Holčička je s náma. Železo. Holčička je s náma na procházku. Tak. Jsi šel kam? Jo, tam nahoru. Máš trče ještě? No, musím kraftit. Mám. Dáš prosím ti nějaký? Mám 10. Tak já vykraftím. Třeba jsem ti dával, co? Bacha. Chceš pomoct? No já dobré. Počkej, tady dostali tady tu lávu. O, ale zelený. Máš tam něco zajímavého?
bany. Ne. A pokračuje to tam, nebo tam máš konec? Tu je konec. Ještě jako jsem zpátky, tady už mám hodně těch jeskyn ještě. Je pak si, tady jsem nad tebou. Jdu a budu si vybrat kam. Ano, za to, v vývodě. No. Je tam něco? Další zlato. Tady koukám pokračuje, ježiš, to je velký. Ještě nevrátíme se teďka zpátky pro ty zůrky ještě, než se ztratíme. Se tam vrát, já jdu okay. Hledat. Když jsi našel něco zajímavého, tak řekni. O, tady ho je. Takže mám 7 zlata, tak kolik typuje, že ho tady bude. Nevím, 10. No, skoro se strefil, mám 15. A což jim někde poblíž zombíka, nebyl to někde u tebe? Ne. Jsem tam někde poblíž síče, slyšel? Tak. Jo, tady jsem to akorát jako obešel. Hele, mám zombík. Jo? Aha, nemám krompáč se štěstím. To to nepadá tak málo hluchý, ty máš štěstí? Jo. Ok, a když tak diamanty těšíš ty. Což tady furt, jak jsme se rozdělili? Jo, někde jo. Někde. To je moc velké. A ty vodu stále nezastavil. Kudy jsi šel? Já nevím. Úplně. Ztracený. Celé zamotané. Je, yeah, creeper. Ne? Mám jasný, trefím zpátky. Běž po torčkách, stačí, ne? Nebo můžeš zkusit najít můj nick? Jo, tamhle jsem, tady. Běž teďka na druhou stranu ode mě, takže. Nevím. Jsem našel jeskyni. Nevím, tady jich je ještě hodně. Tady mám taky chodbu nějakou. Zombík. What the fuck? Kaž jsem to spadl. A creeper. A další rozcestí. Skeleton. Ne. Co je? Láva? Malý zombík! Svině, co? Teď jsem na rovni 11, asi z... Já jsem... 38. Ale pravda, že já jsem tam šel hodně nahoru, takže... A chci to tady doprojít. Jak bys to udělal? Bych to udělal, že tady možná dneska skončíme, ne? Po celou dobu. Tady to je hodně velký. No, jinak, Lenny. No. Blíží se pomaličku konec té série. Co myslíš, stihneme ty hradby dostavět? Jo. Od toho minulé, jak jsme tenkrát udělali hodně, jsme na tom vůbec nemákli, takže... A je už je díl číslo 45? Víš, co jsme říkali, že 50 třeba má draka? Jo, to stihnem. Myslíš? Takže to bude hodně, hodně práce. Popravdě vůbec se mi do toho nechce. Tak, další chodba končí.
co tam máš. Nic. To jsem slyšel, jak jsi tam klikal. Zajdu sem. Máš ještě nějaký torče? Jo, mám. Teď mě tu otravuje ta čarodějnice. Tak mohla by něco dobrýho dropnout, co? A řekni, co dropla. Já za ní najdu, tu je láva. Tak tady to pobereme. Tak. Tak já už se vracím zpátky, tady jsem to doprošel. Aha. Tady jsou ještě další tři chodby. Za další trhlina, normálně, děláte si srandu. Na jakých souřadnicích, jestli možná ani tady tak mám napsaný. Jaký mám souřadnice? Co, Lany? Já jsem na souřadnicích 104, minus 104, 11 a minus 1580. Ale to není ona. Že ta druhá je na souřadnicích x177, y29 a z-1507, takže to není ona. To značíme jako další. Je velká? Jo. Je tam něco zajímavého? O, dva creepři. What? Proč nechci? A, mě to něco vystřelit, teď je asi lak. Já už. No, tady to vede hodně dolů, hodně dolů. Moc dolů. A konec. Ale dostal jsem se na 23. Co jsou tam nějaký dia v té trhlině? Sama voda. Doslova nebo? Skaj. A jen zkusím zneškodnit. Jak chci zneškodnit vodu? No jakože zastavit. Zneškodnit. Tak to bylo dobrý, no. Zneškodnit vodu. To se mi líbí, to je pěkný. Tak. Tady vezmu železo. Jak viděl jsme se od sebe pěkně odchýlili. Jo. Že já mám teďka souřadnice x minus 55 a zatko minus 1500. Tam si říkal, že máš něco kolem stovky. Jak hledej, když tam teda zbývá poslední 4 díly, tak máš už nějaký plány, co my budeme dělat? Já, druhá série. Co? Že by druhou sérii. A my jsme teďka ještě ve zbytku týhletí. Jestli máš nějaký plány, co bys v těch posledních pár dílech chtěl dělat. Tak dodělat ty hradby. Tak to jsem myslel, že uděláme za kameru. Říkáme, že díl klidně můžeme udělat na kameru, ale zbytek by jsem plně udělal za kameru. Tak tady to je stejně jako na tom, že pokládáme bloky. Tak já nevím, tak co ještě dělat. Určitě ještě asi v příští díle strávíme tady, ne? Ty tady máme ta hotový.
Další část je prosvětlená. Takže sem už chodit nemusím. Tak co nějaký dia? No. Vůbec? Teďkom nevím. Co nevíš? Kde jsi byl, kde jsi nebyl? Nebo jsem tam, kde jsou torče. Nebo odkud jsem vůbec vylezl. Je to jednoduchý, byl jsem tam, kde jsou torče. A kde to je vytěžený. No, já se jenom zdálo. Tak, tady to vezmu. To tady toho uhlí je. Máš nějaký uhlí ještě? A uhlí mám. Jo? Já vím, že by ti ještě to včera, že bys to dělal. Tak, poleju lávu. Tak. O, a, to bylo u tebe? Jo. To jsi slyšel až tady. Tady to tak daleko asi nejste. Jaký máš ta souřadnice ještě jednou? Já teďko? No. Minus 93 a minus 1495. No to jsi nějaký 80 bloků ode mě, já mám x minus 13 a z minus 520, minus 1522. Tak já chodím, já nestojím na místě. No já taky, víš kolik tady toho mám. Tady mám chodbu, která se rozděluje na další 3 a ty se ještě rozděluje na dalších 5. Kono to chvilku zabere, ještě tady projdu všechno. Ale že jim řekl, že to slyšel ten výbuch na takovou dálku. A celkem jasně jsem to slyšel, nebylo to nějak potichu. To mě na tom zaráží. Zase! No máš, koukám, jaký creeper spawner, ne? No, kdyby jenom to... Proč? Enderman. Zabij. Máš vědění ještě? Tak, tady se vracím. To je hajzel, on nic nedropl. Ne? Škoda. No tak máš aspoň spy. Kolik máš level? 21. Já 41. Už jsme si minule něco opravoval, ne? Asi jo. Já už to nepamatuju, přece jenom to někde měsíc, co jsme tady ten díl, co jsme točili minulý díl, takže... Co je, hlava? Nebo co se stalo? Trhlina. Velká? Jo, ale to je tak, kde jsem byl před chvíli. Aha. Já chodím do kolečka. Tak ty jsi tak supportní ke mně, jestli už tam máš všechno prosvětlený. Já tady toho mám ještě více než dost. Aha, ty jsi tam, ale počkej, stoj. Vidíš mě? Čus. Tak to by byl hodně krátký port. Ale víš co, počkej, pamatuješ si ještě kolik byla ta trhlina? Že jsem tam zavolal. A já bych si ji natočil, a kde pak jsi? A za jsi? Tebou. Já tady. Tak nevidíš Nick? Pravdě ne. Já že jsem si ji natočil tu trhlinu a... Je! Tak. Kaž? Tudy? Počkej, tu je trošku více odboček, víš? Já se musím zorientovat. Jo. Kudy? Tudy? No, na mé běž, tam je voda. Drsná. Něco. Spala si do... Ne, trochu jsem se přesně na ten kobu, co tam je vedle. Jo. Jo. A když tam se koukám až nahoru, tak já se k teleportnu, jo? No. Tak stůj trošku stranou. Počkej. Dobré.
Řekl jsem to pozdě. Ale těž ty železa tady nebo. Co ty zase děláš? Tak. A, skeleton. Tak si s ním pohraj. Kakovýma jsem přišel na té jedno tam jedinu, tak jdu za tebou. Tak je to takhle těžký jenom svaknout mečem. Tady je železo, tady nic. Tam je chodba ještě. A tady taky koukám železo. A slyším zombíka, tak bacha. Co zase nalekneš? Jo, tady ještě chodek, to další tři, ne. Hele! Zombie villager. Tak, to bylo. Ty jsi šel kam teďka? Já nikam. Já tak. Jsem tam, jak byli ti skeletoni. Jo. No, že jsme teďka tady v té kulaté místnosti. No, v té kulaté místnosti. Už tě tady nevidím. Ne. Ne. A teď? Ne. A to stojí uprostřed, na tom růžovým. Počkej, ty jsi tam, já tě vidím, stůj. To se tady zahraví, kde vylezeš. Tady. Kde? Ty nevidíš můj nik? A jima někam mám koukat, nahoru, doleva, doprava. Dolu, dolu, dolu. Ne. Úplně si nahoře, jo? No nevím, co myslíš úplně nahoře. Jak byly ty dva skeletony? No, už jsi tam byl! Ježiš, kde jsi to se prokopal? Nevím, kopu dál. Bacha na lávu, jakou tam máš úroveň? 19. Bacha, jo. Tak, a je to. Hele. Co? Tam lávu. Máš lávu? Jo. Tak, další chodba je tady prosvětlená. Teďka, tady jsme byli, tady taky, takže jdeme asi sem nahoru. A tu je toho dost, tak pojď sem. Vydrž. To projdu jenom chodbu, tak čekej. Aha, skeleton. Jsem ty hovado a došli mě torče. Jo. Rozsvítíš to prostě do konce, nebo... Čekej, jak to doprojdem, ne? Jo, díky. Tady ho chci doprojít ještě, když už jsem tady. A tamhle to dole svítí výborně. Že. Vezmu tohle. Tohle. A dneska jdu za tebou. Je to v té díře, ne? Jo. Ok, tak tam na mě čekaj. A teď začíná hrát nostalgická hudba. Ještě trošku jenom zesílím. Se když tak za chvíli portni, až ti řeknu, jo. Já už se stejně vracím z té chodby zpátky, takže... Jo, ale já jdu zase tam, kaj jsem se prokopal. S tou šachtou. Jo. Tady vezmu železo. Tak. No, už jsem tu. Vidím, že kopu uhlí, tak. Aha.
Jsme v místnosti, už máme tady jsou dvě šachty. Kterou? To je jednou, kterou skočíš. Tak počkej, já se vám spustím vodu. Lehce. Nebo mi hoď kyblík dolů. A kašlu na házení kyblíku dolů. Už bych ho neviděl. Tak. Tak. Jo. Ne, už myslím, že tam jsou dia vzadu. Ty jsi tam nechal tu vodu? Ne, mám ji u sebe. Ale. To tak pomalu stoupá. Kam jdeme? Já nevím. No, nevím, a jdeš. Jo, to je ta moje, ta jestr. Ale, redstone. No, co jsi nechal redstone, to jsi nechal všechno. Tak pomalu bych to prošel ještě. Tak. Tady koukám. Bacha láva. Tak už není. Jaký je tady to úroveň? 11. Myslím se divu, že tady nebyly žádný dia. Ještě nahoře řeknu to železo, co tady je. Kam se teďka kopeš? Někam jdu. What? Zlato, zlato, zlato. Tak těž? Těžím. Co se bude hodit za to? Tady koukám láva, tak já ji poleju. Tak dojít se můžu taky na... Máš ještě jídlo? Jo. Ok. Tak já mám ještě stakava 14. Jo, tak to je dobrý. Tady to jenom ještě v rychlosti dopoleju tu lávu. No tady, ty jsi šel podal tý tekoucí, jo, tamhle seš, ok. Tady zavírám tady tu. Tam je to do projetí už všechno? Jo, tam to nikde nevede. Tak já jenom ještě dopoleju tu lávu, počkej. Ale XPčko se tady nechal. Tak chceš novly? Jo, ještě tady to vede, tak jestli chceš, tak se portni. A tu já jsem nebyl. Já se portoval, ty jsi se jenom vrátil zpátky, ne? Trošku, teď jsem odešel trošku dál. Tak čekej. Jsem na tom obsidiánu. Jo. Kolik jsme sem přišli? Z hora? No. Zombíka slyším. Tyhle, co to bylo za zvuk? Aha, tam je ten zombík ve vodě. Jdeš tam? Tam jsem nemohl jít. No, je bacha, tu tady jich je. A oni napadali do lávy. Počkej, nech je, nech je. Oni jsou blbí. Je, Lenny, další trhina. Dia. Máš? A jo, už jo. Je vidím. Ne. Tak. Počkej, bacha. Já zadělej tu vodu, počkej ještě. Tak. Dole nic to vypadá, že není. Tak kolik jich to je, počkej. Jedna, čtyři. Dva. Ještě nahoře něco není? Ne. Těž. Čtyři. Kolik? A lapis ještě. Podkopnu šutr a najdu lapis. Tak kolik nám jich padlo? Osm. Osm? To je pěkný. Bacha! Já vím. Fuh, já jsem se lak. Máva. Máš ještě místo v inventáři? Ne. Tak se jsi tak vyhoď něco. Kali, našli jsme další trhinu, takže tady to už dneska koliká, ta třetí? Ale,
No, a zmizela mě voda, skvělý. Tady je, jsem. To je zombík. A nehejbe se. Vidíš, už jdu. Ale která je nižší, asi tady ta vpravo, co? A za sebou máš zlato, tak když tak utěš. Nebereš to zlato? Já to jdu zde ještě pro posvítit trošku dál. Jo, tak já se zatím zbavím ty druhý vody. Barem, máš nějaký železo, že bys si vypálil a udělal bys taky kubík s vodou? Železo? A. Říct, abys nemusel stavět ty šutry, tak chceš? Já šutry mám železo taky. Čekej. Další zlato, to jsi nechal. O, hodně zlata. Tak, tady má zase mute. Klasika. Tak. Vidíš tam. Jo, tak, chceš to? Ne. Palec stone jsem našel. Tu tady je redstone. Až se mi to nevejde do inventáře. Tak kde pak je? Celé to třeba zahodíme. Jo. A pojď. Počkej, tady to ještě pokračuje dozadu. Ten kousek? Kousek? To je ještě celá jeskyně. To jenom to tak vypadalo. Bacha, creeper, creeper. Sakra, jestli ho se mohl odstřelit. A došlo mě torče. Ale nadělám si, neboj se. Tam je to osvícený už? Mhm. OK. A nezbíráš tak. Já už mám plný inventář. Tak něco vyhoď. Už jsem vyhodil. Já mám zlato a takové prostě. Takže tady to zahodím, gunpowder zahodím, rotten flesh plus takové potřebu, tohle zahodím. Tak, mám další 4 sloty. Jdeš za mnou? Je další zombík. Dopalil zbytek, tak. A vydrž, já si jenom udělám torče, jo. Zombík někde spadnu. A jde za tebou. Nebo ne? Jo. Ty hova do hnusní. Ale počkej, já se střelím. Lenny? Vzadu vidím no. Dalšího Endermana. Tady za tou lávou. Jdem na něj? Když to poliješ, tak jo. Já blízko tam chcípnu. Na ošlevu, takže. A občas se to trošku sekne. Bacha, creeper. Dobrý, hitnu Endermana, jak je to dobrý. Mám tu perlu, neboj se. Tak, jedna perla, ale se hodí. Takže druhý Enderman už nám dropl perlu za to. Samozřejmě všechno berem. Jak jinak. Au. Co to bylo? Skelda. Počkej, já ho se střelím. Pro mě to poli. Ok, tak jdeš tak. Leju. A je tu redstone. A nic zvláštního jinak. Co to hoří? Jo. Cripple. Jo. Já to tady však vytěžím dole ten redstone, co to je, jo? Mhm. Bys potřeba pomoct tak řeky. Dobré. Tam dozadu to pokračuje ještě? Ne. Jo, tam nic není, takže... Jo,
vám si takhle ještě ukážu souřadnice hor železo. Tady jsme byli. Tam jsme byli. Jsme byli. A to ano. No ten zombík tam nahoře, ten je dobrý. No tak. Já bych šel pomalu. Bacha, creeper za tebou, creeper. Na tebe skočil zezadu, já ho zabiju. Jo, že ho jitnu. To byla, jo. Pojď sem ty hovado, já mám taky luk. Tak. To. Ty bys šel domů už? Počkej, tady to ještě pokračuje vzadu, ale tady nic. Co to bylo? Zasraný skryper. A jsi v pohodě? Jo. Tak já mám feather falling. Je to? Je tady taková uchylná, máme nahoře zombík. Mori! Já ho zabiju. Tak, jde. Ty jdeš nahoru? Myslíš, že tam něco bude nahoře? Jo, je tu. Bacha, něco tam bylo zeleného. Creeper, creeper! Já se střelím, počkej. Dobré, tak asi ne. Tak do třetí se šel dobrého, nebo do kolika. Podle sloupu, tak asi pětkrát. Teď už tam nic není? A. Ale. Já jdu nahoru do toho svítí, tam naproti je zombík. Je, yeah, skeleton. Tak. Tak, tady to nikam nevede, ta SK, takže... Je to našli, ale tu není. Au. Co pak? Někam se zapad? Jo, proto au. Ty hovado, spadni dolů. Tak, je dole, šmejt. Ale musím si udělat... Další to. Toče? Jo. Zahodil jsi dřevo. Máš dřevo? Jo. Čekej. Tak. Ne. No tady je železo pode mnou. Já mám plno, já mám tak štěrku. Sakra. A ten zombík nahoře, ten je dobrý. A ten creeper tam. Tak. Pane, jsi to? Pane. Ach, na něm zase fotka. Víte, co to je? Jo, tráva, fuj, ale jsem myslel, že to je další creeper, hele, za to. Já zastavil se mi. Dobrně. A tu trávu musím zničit, protože tady hrozně rytuje. Tak. Další za to. Ježišmarja. To si udělám screen. Jo, mám screen, dobré. Au. Vyhovada. No není tohle, by se ti líbilo. Tak. Ježišmarja. Ježišmarja! Ne. Tak vyhovada hnusný. Bože. Už tam furt lezu. Na ten okraj. Ježišmarja, třetí? Jo, zombík už taky přišel na to, jak se s ním nahoru dostat. Druhý zombík na to přišel. Víte co, vyšmejdi.
Já to vyřeším jednoduše, hop. Jsem tu. Jo, já jsem tady teďka našel takovou map trapku. Ne? Aha, ale tu za to je toho tady ještě víc než dost. Tam vzadu je. Tam bylo asi 5 skrtů, nějaký creepři, zombíci. Všechno tam bylo pavouk. No, však se můžeš pozbírat XPčka. A podat se na video třeba. Pohodně všechno už tam? Jo. A už jsem tam taky vyzabíjel. Máš ještě čas? No, ještě chvilinku. Tak to asi pět minut. Tak to doprojdeme a ukončíme, ne? Mhm. Tak. A další zombík, ježišmarja. Je tam něco nahoře zajímavého? Nevím. Já se musím dojíst. Tak co? Někde tu slyším zombiky. Jo, já teďka taky už. A mám pocit, že jsou někde spíš vzadu. Tady ho dozadu to prošel. Jo, prošel. Teda, ale tady to je pěkná růka. To je nic. Tak se asi můžeme portnout domů, ne? Tak, což nevíš to, co řadnice ho se tam mám portnout, já ty se potom portneš ke mně. Tp, jo. Tak já ti řeknu, takže vydrž, je, jak jsme se připojili. Jo, tady, takže minus 342. Minus 342. Počkej. Minus 342, no. 70. No. A 510. Co tam? Jo. Tak já portuju, počkej, já mám ještě železo, tak já si pro něj skočím. A pak se portuju k tobě, jo. Kde se objevil? V nářbitově. Jo. No to je vlastně, jsem chtěl editovat souřadnice tam, kde se spawnu, takže. A to mu tak zajímalo. Tak to ještě jednou vezmu tady to železo a hnedka jdu za tebou, tak. A natěžili jsme toho dost, kolik toho máš? Celý inventář. Dobře, ale kolik čeho? Zlata třeba nebo železa? Redstony, lápis a takové. Tak pojdeš tak do výpalovny s tím. Ukončíme to? Jo, tak. Zvíneš to ještě dá do výpalovny nebo už ne? Už ne. Tak ok, no tak. Počkej, ještě jenom zavřu. Tak, ať tam si. Já říkám zavřít. A teď. Tak teď lidi, to je zavřené. Tak jo lidi, jak mi to teda poneště ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, když si vaši hodnotí přečteme. No, tady vidíte, co na něj tam dává. No, to jsem plnou čestu a nemám ty své věci kam dát. No, tak vidíte, že máme tady tak zlaté, tak mám další půl staku a mám jedna, dva, tři, skoro čtyři taky železa, tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.